Za pouhých 120 minut budete schopni odpovědět na otázku, co znáte z díla Williama Shakespearea, že ho znáte kompletně. Jako bonus vám zahrajeme Macbetha ve skotském dialektu. Prosím vás, jestli jste připoutaní, tak se nějak držte vzájemně. Protože já vás jenom upozorňuji, že tohle představení je prostě neuvěřitelný fičák. Řekneme vám studi týpka, co měl černý tělo. Měl na bílý roštěnky a říkal si Otelo, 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 yeah. Jsme tu proto, abychom šířili slovo Shakespeareovo mezi nevědomcími. Shakespeare! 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 Shakespeare!